Čau lidi, dnešní video bude o tom, jak se nechovat jako totální amatér, když už máš něco, čemu se říká tréninkový plán. Samozřejmě ještě předtím, než pořádně začneme, je potřeba říct, že ne všechno, co je ve videu, bylo v článku, ne všechno, co je v článku, je ve videu, taková ta klasika. Videa se vždycky dělají až o něco později než články, takže ty informace se tam sice protínají, ale občas je někdy něco navíc. Dobře, jdeme na to. Tréninkový plán. Hele, asi všichni víme, o co se jedná, jinak bychom nakoukali na tohle video. Jedná se o to, že ať už lepší anebo horší tréninkový plány vždycky mají předepsaný konkrétní počet sérií, konkrétní počet opakování, konkrétní cviky. U těch cviků je konkrétní posloupnost, máme tam samozřejmě rozehřátí, máme tam nějaký cooldown, nebo bychom minimálně měli mít. Samozřejmě někdo tam rozepisuje i doby. Jo, prostě kolik vteřin opakování extenze, kolik vteřin sem v té extenzi, kolik vteřin flexe, kolik vteřin v té flexi. Popravdě řečeno, já se nechci věnovat tomu programingu úplně takhle nějak jako extrémně do detailu, jenom chci demonstrovat, jak strašně moc můžou ty tréninkové plány obsahovat informací, jak strašně moc dopodrobna můžou být rozepsaný. Nechci to hejtit, má to svoje jasný klady, jinak by to lidi standardně nedělali. Nicméně, ono je tam vždycky nějaký ale, je důležitý uvědomit si, že veškerý tréninkový plány dřív nebo později vedou člověka k tomu, aby příliš neposlouchal svoje tělo. Jsme sportovci, jsme orientovaní na výkon, my chceme ten tréninkový plán odjet, aby jsme se cítili dobře. Vynechat jeden trénink prostě v týdnu a už je všechno v hajzlu, jo? Takový ten špatný pocit a tak. Orientace na výkon je dobrá v dlouhodobém hledisku. Je dobrá, když jsme v konkrétním okamžiku na závodech, ale není dobrá bezpodmínečně při každém tréninku. Protože právě to poslouchání vlastního těla, ten body-mind connection, je to, co odděluje skuteční sportovce od amatérů. Lidi mají strašně špatný názor, že držet se tabulky za každých okolností je známka profesionality. Není. Naopak je to ta nejhrubší známka amatérismu, držet se tabky za každých okolností. Řekněme, blbě se vyspím. Jo, a mám těžký den v práci, pak mě čeká nějakým způsobem ten trénink. Na tom tréninku bych měl jet maxka. Ty maxka mám nastavený fakt třeba na těch 95 až 100% maximálky. Jo? Už při rozehřátí vím, že to není dobrý, ale mám to v tabulce, tak to tam zkusím. Samozřejmě, že nedám ani jednu, hodně dlouho se potom budu cítit přetrénovaný a dost negativně mi to ovlivní následující tréninkové jednotky. V tom lepším případě. V tom horším případě se hecnu v průběhu toho rozehřívání, než nastoupám na to maxko, si řeknu, není to dobrý, pošlu tam nakopávač, pak ještě pro jistotu jeden a pak si něco urvu. Jo, rozumíme, držet se tapky za každých okolností prostě není profesionalita, je to ten nejhorší amatérismus a vede právě k tomu neposlouchání vlastního těla. Ještě poprosím, jestli nás chcete podpořit, follow, like, ono to vždycky pomáhá, fakt, že jo, pro vás je to jedno kliknutí a pro nás je to něco, na co se snažíme a jedeme dál. Co s tím, co si z toho teda vzít? Hele, je to vlastně docela jednoduchý. Ke každému svému tréninkovému plánu musím vidět alternace, alternativy, varianty a tak dále, a tak dále, a tak dále. Je to důležitý především z toho důvodu, že když řekněme, mám v tréninku zadní dřepy a od začátku tréninku necítím, že jsou tam dobrý záda, tak si tam můžu dát něco jiného, co bude zatěžovat přibližně stejné svalové soustavy, ale nebude mi tolik zatěžovat ty záda. Jo, a teď se nebavíme o mašinách, jo, o nějakých leg presech a multipresů a podobných příšernostech, které by se měly zakázat. Bavíme se třeba o tom, že nepojedu vysoký dřep, ale že pojedu třeba nízký dřep s jednoručkama nebo ketlama v rukou. Nebo západy, jo, nebo cokoliv dalšího. Odjedu si tu trénink, jako tu partii, tu svalovou partii, a ten kloubní profil, který potřebuju, být třeba jiným cvikem, ale díky tomu, že jsem znal nějakou tuhle konkrétní variantu, dokážu si ji odjezt
aniž bych se musel extrémně držet té tabulky. Samozřejmě tabky se musíme držet z dlouhodobého konceptu alespoň na 90%, jinak by tréninkový plán nebyl tréninkový plán, ale tréninkový chaos. Ale když známe ty varianty, je to přesně to, co potřebujeme. Stejně tak, když tam mám mít těžké jedničky, protože mám vrchol nějaký silový přípravy a úplně se na ty těžké jedničky necítím, vím, že moje CNS je nejspíš trošku vypálený, tudíž nemá cenu tam posílat nakopávač, který mi sice nějakým způsobem nabustí pumpu, rozšíří cévy a podobně, ale to CNS to odvaří ještě víc. Vím, že si mám dát trošku víc škrobu před tréninkem a vím, že ty těžké jedničky dneska pojedu třeba o 10 kg níž. Třeba. Jo, ta profesionalita není fašistický diktát, ale je to prostě znalost toho svého sportovního odvětví a toho svého tréninku z takovýhle velký šířky, z takovýhle velkého profilu a potom v případě, že tam nějaký problém, dokázat si vyzobat tu variantu, kterou tam můžu dát, abych se dokázal držet toho tréninkového plánu, byť ne na těch 100%, ale dokážel se ho držet. A pokud byste si z tohohle měli odnést tu jednu konkrétní věc, tak je to právě tohle. Já to ještě pro jistotu zopakuju. Držet se ve 100% připraveného tréninkového plánu, jako kdyby to bylo slovo boží, není profesionalita, je to amatérismus. Profesionalita je držet se svého tréninkového plánu z dlouhodobého hlediska, z dlouhodobého konceptu. A v případě nějakých nabouraných konkrétních jednotlivých tréninkových jednotek, dokázat se ho držet co nejblíž, ale nepřepálit se. OK? Protože nikdy nejsem schopný dokonalého plánování. Ani já, pokud si popíšu ten programming sám, ani trenér, který mi třeba ten programming píše. A je to z toho důvodu, že prostě kromě toho sportovního života já mám osobní život, kariérní život, a mám tam nějakou životosprávu, kterou ne vždycky můžu ovlivnit přesně tak, jak bych chtěl. Jo, žijeme ve světě prostě několik miliard lidí, ono není možnost vychytat prostě všechny ty varianty. A čím dál ten tréninkový plán píšu, tím větší pravděpodobnost je, že se ho nezvládnu držet. Fakt, že jo. To znamená, že já když mám tréninkáč na půl roku dopředu, je velká pravděpodobnost, že od 2. a 3. měsíce budu úplně na jiném počtu opakování nebo na úplně jiný váze. A musí dojít ke kalibraci. A moje vzory rozepisujou tréninkový plány na 14 dnů dopředu, konkrétní i tréninkové jednotky. A od těch 14 dnů, řekněme, na ty následující 3 měsíce, tam mají nějakou představu, ale ne konkrétních tréninkových jednotek, ale toho, co se tam musí zařadit, aby jsme se někam posunuli, protože za další třeba 6 měsíců je závodní období. Takže ta dlouhodobá příprava, kterou máme, se rozděluje na tu konkrétní cíl, kam směřujeme celou dobu, jednotlivý fáze, ale já musím znát jenom tu nejbližší fázi na ty konkrétní tréninkové jednotky a podle toho, jak mi to jde tady, si potom připravíme tohle, pak tohle, pak tohle. Důležitá je intuice, body-mind connection, jak už jsme si říkali, nějakým způsobem to procítění toho těla, protože to, že dva chlapy odjedou 5x5 dřepů se 100 kilama, neznamená, že měli stejný trénink, pokud jeden lítá hlavou někde venku a druhý se soustředí naprosto na každý svalový vlákno v tom těle, tak ten přínos je úplně někde jinde. Samozřejmě pak se můžeme bavit i rozdílu mezi stretch reflex s švihanýma dřepama a pomalejma technickýma dřepama. Můžeme se bavit o tom, že jeden jde strašně pomalu dolů, strašně pomalu nahoru a druhý to tam má za 3 vteřiny odjetý, to jedno opakování a tak dál. Ale jde nám prostě o to, aby tam bylo to prosítění, ta přítomnost na tom tréninku, intuice a prosítění a znalost. A znalost je to, co já vlastně potřebuju v případě, že se náhle něco stane. I kdyby to prostě bylo, teď mě píchlo pod lopatkou, tak tuhle sérii dojedu s nějakou lehce jinou variantu. Takže tak, tolik teda k článku opakování na pocit, tolik teda k tomu videu, který jsme k článku dělali. A já myslím, že jsem řekl asi úplně všechno. Shrnutí prostě nebuďte hovada, tabulka nikdy nezažila přetrénování, tělo jo, poslouchejte tělo, ne tolik tu tabulku. Pokud vám jde o výkon, pokud závodíte, držte se směru, který máte, ale jednoduše i při nejhorším, kdyby to prostě nešlo jinak, tak si tu část, kterou na té jedné tréninkové jednotce nedokážu odjet, odjedu druhý den, až se vyspím. Jo? Buďte lidi, přemýšlejte, nebuďte troubové.
Čau.